Neříkej, že já se tam jdeš lézt nahoru teda. Tak polez za mnou. No pojď. Trochu prosím tě jistý, na to dole. No to se neboj, pojď nahoru. Pojď. Tady je, no. Tak, a uděláš hají a budeš papat, jo? Uděláš hají. Hají udělej a hezky papej sama, jo? Tak a drž si to ručičkama, jo? To jsou do ty ten brindá, ten určený na něco jiného, tak. Hezky hají na zádičkách, abys to vypila, jo? Hají, tak. Co se mračíš? Nemrač se. Nebo chceš ještě trochu tohohle? Hele, Miko, ještě. Ještě trochu ho tam je. Ale musíme pak domů, protože tam je táta, jo, ale... Teď to zabouchla dveře. A dveře se zavřely. Jej! Čap-čap uděláš? Čap-čap. Vyčkej. Dělejte ti. Čap-čap, čap-čap. Čap-čap-čap. No jo, utíká. No takhle je to rychlejší. Kam? Dáš si malinku, nebo? Hele, malina. Tak si sama ven. Počkej, opatrně. Musíš opatrně a do pusinky si jí strč. Do pusy. Tak, no. Ještě trošku vyladit bys to mohla. Je, nic to zahodila. Ještě jednou to zkus. Mňam, no, správně. Reby. Tak, Rebeko. Reby, ham? Dělaj ham? Ham? Ham je tamhle. Rebo. No a tak si proto pojď, tak. A strč si to ručičkou a do pusinky, jo. Vem to hezky. Nemačkej to, tak a do pusy. A výborně. No, šikovná. No. Jdeš ještě? A zase ručičkou to vem, jestli chceš.
Ne, od cizích se nejí. Tak, ručičkou, počkej, ne plác, plác. Ručičkou a do pusy, správně, tak. Ona mu často používá jako hračku. Ne. Je. Ještě? Na Rebeku. A ťap ťap ke Kubovi. Ťap ťap. Ťap ťap. No? Ne. Baby.